Dámy a pánové, velká věc je tady, je to tu, konečně tu máme Microsoft Flight Simulator 2024, nemůžu se dočkat, až půjdeme do hry, což já to vůbec nebudu zdržovat, jdeme rovnou na to, nemůžu se dočkat. Můžeme si tu vybrat několik grafik, můžeme tu dát nejnižší, medium, vysoký nebo ultra, já dám vysoký, nebudu dát ultra, aby se to tolik nesekalo. Máme tu default assist, ukaž mi to, ne, to asi je to, tak dáme default assist schválně. Tak a jsme tady, krásně si tu můžeme udělat naší vlastní postavu. OK, tak to jsem schválně zvědavý. Jasně, máme tu na výběr všeho druhu, všech barev a všeho prostě. A ten hlas mě docela jakoby štve, no, nebudu lhát. Máme to tady docela dost, tak já si možná dám asi tohodle. Tak, tady si můžeme dát tváře asi, jaký budeme mít. No jo, to vypadá přesně jako já. Akorát, že vůbec. Tady si můžeme vybrat tělo. No a tady můžeme si vybrat vlasy, což mě by se asi líbilo, no nějaký takovýhle třeba. Potom i normálně hlas tu máme. Tak, helmy tu máme taky, tady to je strašně moc. Helmu asi nechci. Brejle si necháme asi takový, jaký máme. No, tričko třeba takovýhle, kalhoty si můžeme dát. No, třeba takovýhle, to je, myslím si, že je krásný boty, tu ještě ty kráso. To jsou pořádný boty, ty si asi dám. Ne, dělám si srandu, samozřejmě dáme si třeba. No, tady ty můžeme být. Uniformy asi nepotřebuju. Potom tu máme i kopilota. No je kopilota si tu můžeme vybrat, takže si tu třeba dáme nějakého sympatického. No, třeba takovýho, ten vypadá sympaticky, krásně. Jdeme dále. A pozor, jsme tady, yes, jsme tady, dámy a pánové. Já si tady rovnou dám nastavení jako a stiším si zvuky, protože mě to strašně řve. No taky mě štve, že tu, tady mluví ten týpek jako. Počkej, disable crash damage, takže jako tady budeme mít normálně, když spadneme, tak tam bude výbuch nebo? Každopádně já realismus dám všechno na on, chci to mít co nejvíce realistický. Ale já tu furt slyším toho týpka, jak mi tu mluví jako, já to nechci. Yes, tady můžeme si dát nějaký přátel. Takže to asi bude, asi to má sdílný kokpit. Ty vole, jako vypnu, mě už to docela leze na nervy, ty vole. General settings, assistances screen, tab 2 of party. Já tady prostě vypnul i master volume a prostě mi to tu food mele. Dobrý, já to tady nebudu řešit, protože bych tady strávil asi hodinu, já si to když tak někde vyzjistím, nebo mi to po případě napište. Je to hodně otravný, jakože fakt extrémně. Tak jo, jdeme tu, co tu máme. Máme tu Word Photographer, takže tady asi můžeme něco fotit. Teď jsem tam kliknul. World's most famous monuments můžeme vyfotit, nebo nějaký mosty, OK, takže to je prostě, aby jsme tady fotili něco. Jasně, můžeme fotit i zvířata. OK, to asi se taky probereme někde jinde. Potom tu máme normálně activities, to máme jako normálně v Microsoft Flight Simulator 2020, takže to taky se můžete určitě těšit na nějaký tady ty videjka, Red Bull, landing, jasně všechno tady to. Potom tu máme kariéru, to jsem viděl nějaký z toho videjka a to je hodně zajímavý, to je prostě, tady můžeme vydělat peníze a všechno. Dáme tady next a můžeme tady startnout, jasně, tak to uděláme, to se podívám na to v samostatném videu, to teď nebudu rozebírat. Potom tu máme nějaký challenge league, jo, takže tady budeme muset plnit nějaký challenge a tady budeme dostávat nějaký ty medaile bronz, určitě dáme bude silver, diamond, gold, něco takového. OK, takže nudit se určitě nebudeme, to je taky zajímavý. Potom tu máme určitě free flights, to tady, tam za chvilku půjdeme, jenom se podíváme ještě na marketplace, jak je změněný. Jo, tak tady nemáme nic, to za chvilku přidaj a tohle, co všechno už mám. OK, takže půjdeme do Free Flight nejprve, to je jasný. A máme tu něco jako SimBrief, podobný takový. Máme tu dokonce i svůj vlastní tablet. OK, to je taky zajímavý, na to by jsem se taky chtěl podívat. Máme tu reálný čas, což tady by to počasí mělo být lepší, tak schválně uvidíme. Mám to všechno na live, multiplayer dáme taky na live. A zajímá mě tady, prosím, je to tu? Ne, ono tady není Airbus 330 ani 321, tak to je velký zklamání. Oni to pravděpodobně přidají během třeba týdne nebo něco takového. Ale zatím tu máme jenom tady ty základní letadla, což mě mrzí. Já jsem si už chtěl zalítat s Airbusem 330, ale tak si třeba tady vememe třeba tady Textrona. Tak a půjdeme schválně si vybrat klasicky tady Prahu. Tohle nevím, jestli vidím, že jsou normální hráči, nebo jestli je to podle reality. No, tak podle reality to teda není, takže to asi budou nějaký hráči. A je vidět, že ta mapa je fakt jako udělaná dobře, že je líp. To je dobrý, to je dobrý. Tak schválně se tady podíváme na runway asi 24 tam dáme. No a půjdeme se teda podívat do hry. Je to to jiný načítání teda. Vy takhle musíte počkat a vás to hned načte. Mělo by to být rychlejší prej. Yes, už se tam teda loadujeme, jsme tu, dáme ready to fly, dáme si tu třeba, aby to bylo světlo, aby si, ty kráso, pardon, kdo na to kouká ve tmě, no ve tmě taky, teď asi dostal flash, ale live weather máme, takže to by mělo být i v podě, dneska celý den foukalo, a kouká Praha, jak je na tom teda, my tu normálně máme svýho kopilota, čau kámo, počkej, já se chci pohybovat. Já se nemůžu pohybovat po kokpitu, co to je? Hej, halo, já se chci pohybovat po kokpitu. Proč nemůžu? To asi budu muset nějakým způsobem nastavit. Kamera vypadá tak jinak, ale jinak je to všechno stejný. Tak pojď, co pak to tu máme? Nemůžu letět nahoru, proč? Tady máme Boeing 737 Max, nebo je to normální? Ne, to bude asi normální. A dokonce tu máme, dámy a pánové, i Dreamliner na Qatar Airways. No a tady máme, dámy a pánové, Prahu. No tak toto, mně se zdá, že je to hoří jak ve 2020, ty krásu, co to je? Ale asi tady budu pokračovat furt, co jsem měl ve 2020 scenárku, tady jako lítat fakt nechci. Ochu, co je toto, ty kráso? Teď fakt nevím, jestli je to lepší nebo horší jak ve 2020. Jo, tady máme asi nějaký replay nebo něco takového. Jo, a tady máme jasně náš flight plan, pokud bychom tady chtěli dát. To třeba taky můžu vysvětlit v nějakém videjku. Ale dobrý, takže parking brake dáme pryč. Teď co je tady, to je parking brake. Bych se teda chtěl posunout výš v tom kokpitu, ale prostě mě to nejde. Tak zkusíme schválně letět, yes, už letíme. No tak jsme právě asi doletěli. No ale to, hej, to ovládání, tyhle, toho letadla je fakt děsný, nevím, jestli to je kvůli tomu vítru, a ty vole, prostě zatáčí doleva, já nic nedělám, a on to prostě zatáčí doleva. A jako mačkám tady, že chci ven kameru, ale prostě nic to nedělá, takže jako, tady jako ještě to musíme všechno nastavit, ty vole, ale jestli se to takhle kroutí kvůli tomu větru, no tak to je hodně silný vítr teda, ochu, tak to je teda hodně srandovní, hodně divoký. Kopilote, pomož mi, nebo to dělá ten kopilot třeba, ochu, co to je prostě za letadlo. A teď si skáčeme jako žába. No nic, půjdeme do menu, protože tohle byla katastrofa. Jako mám takový smíšený pocit, jako z začátku mi tady furt mluví nějaký týpek a vůbec nevím, jak to vypnout. Ani tu nemají ten Boeing 737 Max, prostě mají tu nějaký šunky. S cestou se teda vůbec nedá lítat, to jako se vůbec nedá. Jako je možný, že to bylo třeba joystickem, že je to moc citlivý, nebo to bylo tím copilotem, nebo větrem, já fakt nevím. A ten týpek mě dost, ale dost pěkně štve. Tady dokonce máme fotoalbum, co jsme vyfotili, tak to budeme mít tady, OK. Jako nevím, jestli si tu můžu dát ty mody, co mám ve 2020, každopádně asistence asi všechno vypnu, asi to úplně nepotřebuju. Tak tady to nastavení teda je hodně divoký. Jako nevím, já to asi udělám všechno za kamerou, to nastavím, protože tohle jako, nevím, mám takový, nevím, co si mám o tomhle myslet upřímně. Čekaj, co je tohleto? Musím to restartovat, takže to znamená, že když to restartuju, tak se mi všechny věci z 2020 přesunou sem. Já nevím, jestli to chci úplně riskovat, jelikož možná kdybych to udělal, tak se do té hry vůbec nedostanu. Já to jdu samozřejmě zkusit, takže uvidíme. Hned jsem tu, kdyby ne, tak se rozloučíme v načítací menu. OK, jsem tady v načítací menu a vypadá to, že bude trvat ještě pěkně dlouho, než se tam dostanu do té hry. Upřímně řečeno, nemám z toho moc dobrý pocit. Skoro žádný letadla ze začátku, týpek mi tam prostě mluví do toho a nevím, jak to vypnout prostě. Textury jsem si myslel, že budou dobrý, jsou otřesný teda. A moje první reakce prostě jsou takový střední. Uvidíme, co bude do budoucna, já tomu pevně věřím, že teď budou padat hodně updatey, že to půjde. Je asi jasný, že teď prostě po vydání budu mít hodně problémů. Uvidíme, dáme tomu třeba do konce týdne, uvidíme, jak to půjde. Nevím, jsem docela z toho zklamaný. Dejte mi do komentáře vědět vy, co na to říkáte. Dejte tu like, odběr. A tak bych chtěl poděkat všem členům tohle kanálu, speciálně FlyOndrovi za jeho neskutečnou podporu. A my se uvidíme možná u dalšího Microsoft Flight Simulator 2024 videa, anebo u klasicky 2020, nebo třeba u nějakého dalšího jiného videa. Zatím čus.